Zjíždí se jich domů kolem 300 tisíc a stále přibývají další. Vracejí se denně, některá jen v neděli, ale chtějí se do Prahy vejít. Asi 85 tisíc aut má garáže, asi 32 tisíc jich stojí na zvláštních parkovištích mimo městské komunikace. Ale přes 150 tisíc jich parkuje na silnici, částečně i na chodníku. Předpokládáme-li, že za další 3 roky bude v Praze aut 337 tisíc, pak bude při plánované délce komunikací každý metr vyhrazený k parkování beze zbytku obsazen. Ale to je jiný problém. Nám teď jde o čistotu města. Nečištěné město by se brzy v odpadech dusilo. To jistě nechceme připustit. Nejvíce odpadků se hromadí kolem těžko přístupných popelnic a kolem parkujících aut. Také pod nimi. Jsou města, kde řidič nebo řidička parkujícího vozu před odjezdem po sobě poklidí. U našich Pražanů asi těžko můžeme počítat s úspěchem výzvy k následování. Dříve se metlo ručně a šlo to. To se ovšem zametalo především po koní. Auta nebyla, rozhodně ne tolik. S ručním metením bychom prostě neuspěli. Nejen proto, že průměrný věk pražských metařů přesahuje hranici stanovenou pro odchod do důchodu. Prostě to nejde. Pomoci může jenom technika. Václavské náměstí ve 3 hodiny ráno. V místech, kde je stálý zákaz stání nebo zastavení, tam pracují splachovací vozy a samozběry bez potíží. Napřed vydatný splach vodou po kraji vozovky, kde má potom samozběr usnadněnou práci. Když nepřekážejí parkující auta, jde strojní čištění bez problémů. V roce 1975 se experimentálně zavedlo komplexní strojní blokové čištění komunikací. Nejprve v Praze 2, později skoro ve všech dalších obvodech. V příslušném předstihu vše projednají zástupci dopravního podniku technické správy komunikací jako investor, dopravního podniku pražské komunikace jako provádějící podnik a příslušný obvodní národní výbor. Území se rozdělí na bloky a vypracuje se časový harmonogram úklidu. Podstatou této technologie je, že se na přechodnou dobu zamezí parkování vozidel ve vyznačeném bloku a takto uvolněná komunikace se pak komplexně vyčistí. Je nutno předem zorganizovat spolupráci všech potřebných složek. Po stanovení bloků se propočítají termíny komplexního blokového čištění. ONV má pak zajistit informovanost občanů a všech zainteresovaných podniků, organizací a orgánů v obvodě.
Připraví se plakát, který motoristy včas upozorní, kdy se od března do poloviny listopadu bude čistit v ulici, kde parkují. V ten den by měli svůj vůz přemístit jinam. Plakát by měl být vyvěšen v domech na vývěsních tabulích. Má v dostatečném předstihu informovat o termínech celého cyklu. 4 dny před vlastním čištěním se umístují po celé délce čištěného úseku přenosné značky zákaz stání s vyznačeným dnem platnosti. Blok číslo 11. Den čištění je pondělí od 6 do 14 hodin. Na značkách je vidět, že právě tady se před lety s komplexním čištěním začínalo. Začal označený den. Vozidla, která přes vyznačený zákaz zůstala stát na komunikacích, jsou na pokyn příslušníka veřejné bezpečnosti odstraněna odtahovou službou, která odveze vůz na vyhrazenou odtahovou plochu. V tomto případě z vnitřní Prahy na náplavku na Výtoni. Tam vůz přečká do 12 hodin. První přijíždějí do čištěného bloku popeláři. Zanesou popelnice od kraje chodníků do domů, aby nepřekáželi. Současně mohou se svou prací začít čističi kanalizací, kteří by se jinak pro parkující vozy ke krytům kanálů ani nedostali. Proběhne čištění gulí, sběrných košů a odklízení nahromaděných nečistot, které by byly jinak spláchnuty do kanalizace. Pracovníci ručního čištění nahrubo odstraňují větší předměty. Následuje první splach. Kropící vůz proudem vody odstraní nečistotu ze středu vozovky směrem k obrubníku. Ve spolupráci s OPBH je organizováno čištění chodníků a kde nejsou úklidové čety OPBH a kde povinnost uklízet chodník spadá na majitele domu, provedou úklid ručně. Následuje úklid komunikace samosběrem. Při čištění komunikací se denně namete a odveze z jednoho bloku více než 5 kubických metrů smetků. Po ručním dočištění je závěrečný splach. Zatím uběhlo dopoledne a odtahová služba přemísťuje odtažené vozy do hostivaře. Je to parkoviště neveselé a také dost daleko od centra a výlet sem málo komu zlepší náladu.
často přijíždějí na zlobeni, někdy mohou mít snad i pravdu. Plakát v jejich domě nevisel, značku snad někdo zlovolně přemístil. Ale nejsou přece v ulici sami. Ti ostatní respektovali příkaz přenosné značky zákaz parkování a věděli o čištění včas. Prostě zapomněli, anebo mávli rukou nad zákazem a přidělali práci sobě i jiným. Odtahování je nákladná záležitost. Ano, 100, 200, 250 korun. A za každý den parkování dalších 33 korun. Potvrzení na památku a jako varování. Vůz na odtahové ploše by měl být v pořádku. Jenom se povozil. Tak na neshledanou. Také tu mají překážející odtažené vraky aut. Ale to je opět jiný problém a nemalý. Ulice je čistá, ještě týžden by měly přenosné značky opět zmizet. Na další 3 nebo 6 týdnů naplánovaného cyklu. Úkol budovat hlavní město Prahu jako vzorné socialistické velkoměsto se neobejde bez pravidelného, účinného a komplexního strojního čištění komunikací. Stále rozšiřovaný způsob komplexního strojního blokového čištění vyžaduje plnou podporu a porozumění všech.